Je listopad 1975 a začíná se psát převratná kapitola v historii rozvoje počítačů. 20letý student prestižní Harvardovy univerzity Bill Gates přerušuje studia, aby se mohl naplno věnovat programování a rozvoji své firmy Microsoft, kterou nedávno založil se spolužákem Paulem Allenem. Ke studiu se už nikdy nevrátí. Zahajuje tím však cestu mezi nejúspěšnější podnikatele všech dob a zároveň nejbohatší lidi planety. Cestu, která je lemována obrovskými úspěchy, převratnými technologickými změnami, pozoruhodnými životními postoji i mnohými kontroverzemi. Narodil se v roce 1955 v Seattlu na severozápadě Spojených států do respektované zámožné rodiny. William Henry Gates III., jak se oficiálně jmenoval, byl prostřední ze tří dětí. Bill chodil do prestižní školy Lakeside, výborně se učil. Tady se poprvé dostal k počítačům a úplně ho uchvátili. V komputerové učebně trávil veškerý volný čas, byl ochoten vstávat i uprostřed noci, aby se k tehdy velmi vzácnému počítači dostal. Právě tady se také seznámil s Paulem Allenem, o dva roky starším spolužákem, s nímž vytvořil skutečně zajímavou dvojku. Urostlý a klidný Allen byl úplným protipólem malého, dětsky vypadajícího, ale o to temperamentnějšího Gatese. Společně vydělali prvních $20,000 díky vytvoření programu na měření plynulosti dopravy v Seattlu, ale ta opravdová jízda měla začít o něco později. V roce 1973 ukončil Gates střední školu a odjel do Bostonu, aby studoval Harvard. Původně to měla být práva, ale v té době už se mu počítače dostali příliš hluboko pod kůži. Trávil u nich veškerý volný čas, včetně nocí, a pak přes den neustále usínal. A potom v roce 1974 přijel do Bostonu pracovat jeho starý známý Paul Allen. Právě on přišel z kraje roku 1975 za Billem s výtiskem časopisu Popular Electronics, kde se psalo o počítači Altair 8800, což byl fakticky první minikomputer hodný toho jména. Gates s Allenem okamžitě pochopili, že přichází úplně nová éra malých osobních počítačů, které budou jednoho dne v každé domácnosti, kanceláři, na každém pracovním stole. Odjeli do sídla společnosti MITS, která Altair 8800 vyvinula, s tím, že jim mohou nabídnout překladač, který umožní použití programovacího jazyka BASIC na jejich počítačích. Oni sami přitom Altair neměli a nebyla pravda, že mají produkt připravený, ale dva měsíce pracovali dnem i nocí a když pak Allen odprezentoval nový software firmě, byl to jednoznačný úspěch. Gates později řekl, že to byl ten nejlepší program, jaký kdy vytvořili. Hned poté zakládají Gates s Allenem společnost Microsoft, jejíž název je spojením slov mikrokomputer a software. V té chvíli to možná ještě nikdo netuší, ale jedná se o historický moment rozvoje celého softwarového průmyslu. Gates totiž sice stále vypadá jako hošík ze střední školy, ale kromě svých neoddiskutovatelných programátorských kvalit se začíná projevovat jako zdatný a tvrdý obchodník. Napadá například tehdejší praxi, že počítače se sice kupují, ale software uživatelé zdarma sdílejí. Jeho dopis počítačovým nadšencům, že kradou produkty Microsoftu, znamenal v té době úplnou změnu uvažování. V roce 1980 přichází v té době dominantní počítačová společnost IBM za Gatesem s Allenem, aby pro ní vyvinuli operační systém, tedy základní programové vybavení, pro její přelomový osobní počítač PC. A Microsoft opět uspěl. Jeho systém MS-DOS, tedy Microsoft Desk Operating System, se stal na řadu let doslova zlatým dolem. Gates s Allenem nejprve koupili existující operační systém PC za $50,000, načež ho adaptovali, a když IBM chtělo jejich nový produkt koupit, prostě to odmítli. IBM tím pádem nevlastnilo na jejich systém práva a muselo jim platit licenční poplatky z každého prodaného kusu. To nastartovalo obrovský boom Microsoftu, který začal záhy dodávat svůj operační systém i dalším výrobcům osobních počítačů, kteří v té době existovali. Začátkem 80. let se tak Microsoft mění ve velkou korporaci, začíná zaměstnávat desítky, pak už stovky lidí a vykazovat tržby za desítky a pak už stovky milionů dolarů. V roce 83 však přichází zlá zpráva. Paulu Allenovi je diagnostikována Hodgkinova nemoc, což je jedna z forem rakoviny.
Sice se uzdraví, ale jeho role už pak nikdy nebude taková jako předtím. Hlavní tváří Microsoftu se v té době stává jediný člověk – Bill Gates. Shodou okolností právě v tomto období začíná série soudních sporů, která bude Microsoft provázet celé dlouhé roky. Ten první se odehraje mezi ním a společností Apple. Dnes gigantem, ale tehdy spíš inovativní firmou s osobními počítači Macintosh, pro něž Gates také vytvářel operační systém. Když pak Apple přišel se svým vlastním přelomovým produktem postaveným na grafickém rozhraní, kdy uživatel pohodlně ovládá počítač prostřednictvím myši, kontroval záhy Microsoft podobným produktem nazvaným Windows. Tento systém však nápadně připomínal software z dílny Apple a všechno bylo tím podezřelejší, že v době, kdy Microsoft pro Apple pracoval, dostal od něj k dispozici detailní informace o jeho technologiích. Microsoft sice nakonec soud vyhrál, ale pachuť zůstala. V roce 1990 pak přišel Microsoft s inovovanými Windows a kancelářským balíkem programu nazvaným Microsoft Office a získal de facto monopol na operační systémy pro osobní počítače. V té době už byly jeho akcie obchodované na burze, díky čemuž se Bill Gates stal nejmladším miliardářem v historii, který se ke svému jmění vypracoval vlastními silami. V roce 1995 to pak dotáhl až na pozici nejbohatšího člověka na světě. Tento primát držel s tříletou přestávkou až do roku 2017. Není divu, že jeho bohatství a vliv ho dostali do centra zájmu obchodních i politických kruhů a musel zde jako hlavní představitel Microsoftu čelit stále dalším žalobám na zneužívání monopolního postavení. Některé spory vyhrál, jindy musel přistoupit k finančnímu vyrovnání nebo zaplatit uloženou astronomickou pokutu. Každopádně tyto spory Gatese připravovaly nejen o peníze, ale i o čas, energii a soukromí, a tak se v roce 2000 rozhodl odstoupit z funkce generálního ředitele Microsoftu a předat ji spolužákovi ze studií Steveu Ballmerovi. Všechno, co jsme až dosud řekli, nevypovídá příliš o tom, jaký je Bill Gates vlastně člověk. Mimořádně inteligentní? Jistě. Pracovitý a kreativní? Ovšem. Tvrdý a cílevědomý? To jistě také. Ale dál? Tak pojďme na to. V 38 letech se oženil se zaměstnankyní Microsoftu Melindou Frenchovou. Předtím spolu 7 let chodili. Před obřadem si Bill vymohl svolení, že může vždy pár dní v roce strávit se svou předchozí partnerkou Ann Winbledovou. S Melindou má Gates 3 děti, pro svou rodinu nechal nedaleko Seattlu postavit jednu z nejluxusnějších rezidencí světa, která je považovaná za milionářský dům 21. století, doslova prošpikovaný moderními technologiemi. V posledním desetiletí začal být Gates spojován s nevhodným chováním k zaměstnankyním Microsoftu. Jeden z těchto případů podle všeho vyústil až v rozvod s Melindou v roce 2021. Ta nedávno poměrně dvojznačně řekla, že má s bývalým manželem přátelský vztah, ale přátelé nejsou. Nadále však spolupracují na charitativních projektech nadace Billa a Melindy Gatesových. A to je další, zase úplně jiný aspekt Gatesova života. Tato nadace byla založena v roce 2000 a na dobročinné projekty už rozdala přes 50 miliard dolarů, to je víc než bilion korun. Peníze směřovaly do zdravotnictví, vzdělání, na boj proti chudobě, do sféry životního prostředí a do mnoha dalších oblastí. Gates se díky tomu stal nejštědřejším filantropem v historii. Dokonce oznámil, že každému ze svých dětí chce odkázat jen 10 milionů dolarů. Zbytek půjde kompletně na charitu a děti se už dál musí snažit sami. Je těžké tohle všechno nějak shrnout. Bill Gates má příliš mnoho vrstev a navíc jeho příběh ještě zdaleka nekončí. Dnes je mu 67 let, v Microsoftu už opustil všechny funkce, včetně těch čestných, a věnuje se hlavně charitě a zřejmě také svým zájmům. Je spoluvlastníkem desítek firm v nejrůznějších sektorech, dál patří mezi nejbohatší a nejvlivnější lidi světa a často je oslovován, aby se vyjádřil ke globálním tématům, jako je změna klimatu nebo covidová pandemie.
Co ale platí stoprocentně, je tohle. Jen málo která osobnost po sobě zanechala tak znatelnou stopu na poli technologického rozvoje, který v posledním půlstoletí fakticky určuje celý vývoj lidstva.